Hlášení odpovědí vlaku. Vlak Eurocity číslo 223 1F2 dopravce České dráhy dostanete Žilina s odjezdem 17 hodin 19 minut. Bude po 30 minut opuštěný. Ohlášená doba spuštění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické závady na vlaku. Service EX2 operated by Cheska Ferrari to Pakunica for the Dangers, Chevranka Holmes from the Dangers, Polaska Position, and Fisherman to Martin at 17 of 19 is delayed by 30 minutes. The delay may change. Osobní vlak číslo 95-33-33-3 dopravce České dráhy ze stanice Mělník s příjezdem 17 hodin 21 minut bude o 10 minut opuštěn. Ohlášená doba spuštění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Vlak Eurocity číslo 223-X2 dopravce České dráhy dostanete Pardubice hlavní nádraží, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Valašské Meziříčí a Žilina s odjezdem 17 hodin 19 minut přijede k nástupišti číslo 4. The Eurocity train number 223 service EX2 operated by Cheska Ferrari to Pardubice hlavní nádraží, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Valašské Meziříčí and Žilina. Departing at 17:19 will arrive at platform number 4. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 177 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Berlin Hauptbahnhof s příjezdem 19 hodin 24 minut bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného dovozovatele. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 177 service EX5 operated by Cheska Ferrari from Berlin Hauptbahnhof arriving at 19:24 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 95-35, linky S3, dopravce České dráhy ze stanice Mělník s příjezdem 19 hodin 21 minut bude o 20 minut opuštěn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události.